Stáří patří k životu. Patří k němu tak jako mládí a já to tak beru. Rozdíl je v tom, že ve stáří je všechno těžší než dřív. Všechno se vám zdá náročnější a obtížnější. Najednou se ocitnete jakoby v jiné době. O to víc si musíte vážit, když v tomto nelehkém období narazíte na lidi, na které se můžete spolehnout. Vaše Marta Kubišová.